Dobře, druhé patro. Jak to, že neměl dobyto? No, a teď nevím, kde byl ten zásobník. Nebyl tady? Jaké pokoji? Pačka, to bylo tady. Tak tam vyskoč. Dostal mě... Počkej, jak on se jmenoval? To je z toho filmu. Čuk a mňuk? Ne, to ne. Maska. Ne, taky ne. Flaška, už vím. Počkej, to nebylo tady. A tady je, fajn. Takže teď... No a teď to střílí. No, to je chujný. Vezmem to pod mě, ať to má větší krády, ale to takhle nepůjde. No tak. No a teď střílí, no. Jo, a to neměl dobitý. Ježíš, to je šťulpas. Kudy jsem to šel? Tudy ne. Počka, to byl ten pokoj nějaký. Byl u klece? Já tady. Ano, ano, ano. Ano, a Schumacher si jíždí první schody. Ano, ale zakoplo, tak ho předjíždí Häkkinen. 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 Hamrnen. Hamrten. Dobře. Takže hurá, zase projdeme, pokud budeme procházet celý týždeň. Tyto slavné dvere. Dury. Flash. Aha. Freddy! Freddyho, bratranče! Já ho dostal, ty vole, ale leknul jsem se. Doufám, že tu nemáš brachu. Je voda. Ta bude ele... Co tu dělá voda? To nebylo zatlučený. To kilu. Proč se teče voda? Já chci safe. Tady je taky voda. Dveře jsou zavřené. Dveře jsou zavřené. Ty vole! Cipni! Veselá, zavři hubu. Nechci. Nechci! Co? Jo. To chci. Dobrý den, knihovna. Přistoupil někdo? No, velmi pěkné. Ej, takových... šuránek. Dveře jsou zavřené. A teď jsme... Východ! Ale to nebude jen tak, nyní. A vyskoč! Tak. A co mě tu čeká? Ne? Víte, že když... Tak to je divné. Jo, takhle, teď jsem v prvním... Jo, první. První flower. Musíme jít až do sklepa. Co když tu někdo bydlí? Třeba kotelník? A teď mám na výběr buď levé dveře, nebo pravé dveře,
Nebo levé dveře, nebo pravé dveře. To je dilema. Dobře, já půjdu tudy. Tak to nejde. Tyto jsou zamčené. Tyto jsou taky zamčené. Takže... A, B, C, D. Ne? Takže tyto. Ale... Jinak... Jezdec 12! Těší mě! Ryan hraje. Si nevšímejte, ono by to jinak... No jasně. Je docela do světla. Počkat, to bylo na... nechcu. Okej. Máme jeden zásobník. Hned ho vyplácám. Dobrý den. Jak je vidět, tak uklízečka tady hodně uklízí, tečou tu sračky. Haló? Nechce si někdo popovídat? Já bych se chtěl seznámit! Co to je? Co to je? Co to je? To nejde zabít! Je to zabít. Dobře, ale asi toho nesmím svítit. Ivale, foj. Teď nevím kudy. Kudy z toho? Je tu někde něco? Počkat, tohle jakože má být východ, jo? Tudy jsem přišel určitě. Ale proč jsou tu tady? Tam chána, ty jo. Ježíš Maria. Tak jo. Těšilo mě. Pro příště. Nebudu svítit.